Takže čau a ahoj, já tě vítám u dalšího nového videa a dneska si povíme, co je to plane spotting. Plane spotting, jak již z názvu vyplývá, je celý o letadlech. Je to o tom fotit letadla, fotit velká letadla, fotit zajímavá letadla, celkově fotit letadla. Planespoteři také rádi sdílí svá letadla na různé platformy, jako například na Instagram nebo Jet Photos, kde dnes najdete tisíce fotek letadel. Ještě předtím, než se vrhneme na video, tak teď nezapomeň dát like a odběr a my jdeme na to. Nyní si řekneme pár věcí, které budete nejspíše potřebovat pro plane spotting. A jako první tu máme samozřejmě něco, s čím budete fotit ta letadla, takže nějakou kameru, nějaký foťák nebo váš mobilní telefon. Já tedy osobně spíše doporučuji vzít nějaký foťák, protože má o dost lepší zoom a fotky jsou samozřejmě kvalitnější z něj, ale pokud se vám nechce utrácet tisíce za plane spotting a nemáte doma žádný foťák, samozřejmě nevadí ani mobilní telefon. Dále budete nejspíše potřebovat místo, kde budou přistávat letadla, takže letiště, ale pokud bydlíte hodně daleko od letiště, ale za to máte velmi dobrý foťák, tak můžete fotit i letadla přímo nad vaší zahradou. Dále pokud chcete sdílet vaše fotky s ostatními, tak budete třeba nějakou platformu, na které to můžete sdílet, ale o tom si řekneme až trošku později. No a nakonec velmi doporučuji si vzít sebou nějakého kamaráda na plane spotting, ideálně také plane spottera. Dobře, řekněme tedy, že máte vše potřebné pro plane spotting. Máte svůj foťák, máte v okolí letiště a máte i svého kamaráda. Nyní, pokud bydlíte kousek od letiště, tak jste v naprosto ideální situaci, vyjdete z domu a za pár minut jste u letiště. Ale pokud jste v podobné situaci jako já, a to, že jste minimálně 2 hodiny od letiště, tak velmi doporučuji používat městskou hromadnou dopravu. Je to levné, spolehlivé, za mě opravdu se to vyplatí. Než abyste jezdili autem, kde můžou být kolony, nemůže být dospělý čas, tak opravdu si myslím, že nejlepší způsob přepravy na letiště je MHD. Dále také doporučuji chodit na místa určená pro plane spotting, takzvané plane spotting spoty, nebo říkejte si tomu jak chcete, což jsou většinou vyvýšená místa, kde vám nebrání plot k výhledu na letiště a opravdu jde tam krásně fotit letadla. Samozřejmě pokud letiště nemá tyto spoty, tak vůbec nevadí, akorát bohužel prostě musíte fotit přes plot. Jelikož je plane spotting celý o letadlech, tak se hodí vědět pár věcí. A jestli jste u plane spottingu totálně noví, tak vám nyní něco řeknu. Tady máme mapku letiště Praha. Zde můžete vidět runway, neboli místa, kde letadla přistávají. Zde můžete vidět taxiway, neboli pojezdové dráhy, neboli místa, kde letadla pojíždějí a přesouvají se z bodu A do bodu B. Zde můžete vidět takzvanou touchdown zone, neboli místo, kde letadla dosedají na dráhu. A u tohoto místa vám také nejvíce doporučuji plane spotit, pokud nemáte váš plane spotting spot. Dále si řekneme něco o letadlech. Je dobré rozpoznat letadlo od letadla, nebo alespoň poznat, o jaké letadlo se jedná. Toto nejvíce využijete, pokud budete chtít sdílet vaše letadla s ostatními, do popisu aspoň napsat, o jaké letadlo se jedná. K tomuto doporučuji jiná YouTubeová videa, kde se toho dozvíte o mnohem víc ještě. Dále samozřejmě je dobré vědět, kdy jaká letadla přistávají, na to je spoustu webových stránek a aplikací, ale já vám osobně doporučuji nejvíc Flight Radar 24. Prosím vás, nejedná se o placenou propagaci, je to pouze z mé zkušenosti. Ve Flight Radar 24 si můžete najít letadlo nebo letiště. O letadle si můžete zjistit, odkud letí, kam letí, kdy zlétlo, kdy přistane, jaká aerolinka provozuje toto letadlo. Dozvíte se tam spousty věcí. Nyní si řekneme, jak fotit letadla. Samozřejmě fotit se to dá mnoha způsoby a je téměř jedno jakým způsobem, ale nejvíce vám doporučuji fotit samozřejmě blízko u letiště, to jsme si již řekli, a využívat k tomu náš plane spotting spot. Ale za mě nejlepší je fotit letadlo, když vzlétá nebo přistává.
tyto fotky jsou podle mě o mnoho lepší, než pouze letadla jak letí a většinou jsou krásné fotky z toho, jak letadla přistávají, takže tady tenhle ten moment přesně doporučuji fotit. Také doporučuji fotit spíše zajímavá letadla, než letadla, který vidí každý den, takže například na pražském letišti spíše foťte Emirates 380, než každý Ryanair 737, protože těch je tam opravdu mnoho, ale pokud samozřejmě spotujete třeba v Brně, tak můžete fotit spíše menší zajímavá letadla. To je potom vždycky na letišti, jaká letadla vám to dovolí fotit. Dobře, takže nyní jste se dozvěděli, jak plane spotit. Tady můžete skončit, pokud si své fotky chcete uchovávat, nebo prostě nedělat s nima nic. Ale pokud je chcete sdílet dál, tak mám pro vás ještě pár rad. Velmi doporučuji používat na začátek Instagram, protože je tam hodně lidí a v Česku máme poměrně velkou plane spotting komunitu, takže opravdu dost doporučuji. Ale pokud už budete v tom trošku zběhlí, tak můžete fotit i na Jet Photos, což je například zdroj, který používá Flight Radar pro fotky letadel. Dále můžete upravovat vaše fotky letadel, což já osobně moc nedělám, protože já mám rád ten vzhled té fotky, jaká je a jaká byla na začátku. A dále samozřejmě k tomu příspěvku nebo k čemukoliv, co tam dáváte, přidejte popis. Popis je hlavně o tom, co je to za letadlo, většinou kde přistává, od jaké aerolinky to je, takové základní věci. Pokud však budete chtít dávat věci i na Jet Photos, budete tam určitě muset dávat i registraci a různé věci, ale opravdu Jet Photos je až pro trošku zběhlejší, kde doporučuji začátečníkům postovat hnedka věci na Jet Photos. Samozřejmě potom se nějak prosadit, tak samozřejmě na Instagramu můžete dávat storyčka, cokoliv, nebo jakoby tady na YouTube třeba, ale opravdu doporučuji ten Instagram, to je fakt skvělý místo pro to začínání. Tak jo, já děkuji, že jste se koukali, pokud máte nějaký dotaz, napište do komentářů, pokud byste chtěli druhý díl, tak za 25 lajků natočím více dopodrobna, jak plane spotit, jak se opravdu věnovat tomu jakoby více, jak například rozpoznávat registrace a tak dále. A samozřejmě budu moc rád, když mi tady hodíte like, odběr a my se vidíme zase příště. Tak čau. A ještě takto na závěr, děkuji, že jste zhlédli tohleto video, teďka sem hodím nějaký moje fotky z mýho plane spotting kanálu, který najdete dole v popisku a pokud byste si vy zakládali svůj vlastní plane spotting kanál, nebo už ho máte, tak mi samozřejmě napište do komentáře a já vám tam moc rád na Instagramu hodím follow. Tak čau.